Čusé, Švedejka, a dneska Švedejka se z dalšího Minecraftu a dneska lidi budeme pokračovat dál v hororové mapě Poison. Doufám, že jste si užili minulý díl, protože já jsem si ho užil na 100%, bylo to fakt jako dost jako strasti plný, co si budem. A co tak vím, tak Martin u toho byl taky docela dost podělaný, když to stříhal. Dneska lidi budeme pokračovat dál, dneska se teda dostaneme teda nějak jako snad z tohohle potrubí, z těch stok. Zároveň tady máme čestku, ve který máme druhý diář, takže to je celkem fajn. A vím, že teda my jsme si nějak teda mohli číst ten diář, kde on teda nám říkal, že teda máme se dostat přes nějaký ty rumky a podobně, a vlastně nám dával ten návod, jak se vlastně odtamtud dostat z toho baráku. Tak schválně, co se nachází v diáři číslo 2. Jenom jedna jediná stránka. I have drawn a map of the most valves in a back and open a server system. Počkejte, že tady jsou nějaký dva nějaký otvory, který máme otevřít, a otevře se nám jako další nějaký průchod, nebo jak to mám chápat? Tady máme normálně mapu. Počkej, čuť na to. You are here. Máme normální mapu, kudy máme přímo jít, kámo. Ačko, Bčko a kde je přímo exit. A přímo oba dva ty volvy máme teda nějak prostě zapnout a potom můžeme jít někam dál. Dobře, takže toto je Root of the Servers. Root of the Servers, proč to tady je víckrát? Jasně, kdyby náhodou jsme tady asi hráli ve víc lidech, předpokládám. A ten Dried Kelp to taky můžu sníst? Jasně. A dáváme to jenom teda půl hápka nebo půl hungru, takže to je taky celkem k ničemu. Koukám, že tady mám dokonce i instant health další, takže to je docela jako paráda. No a myslím si, že vlastně se můžeme do toho teďko vrhnout, že vlastně you are here, aká teda mi to teda nějak extra neukazuje, jako kudy jako bych měl jít, protože já na mapě teda nejsem přímo ukázaný, no nevadí. No, pojďme se do toho lidi vrhnout, půjdeme teda dál, doufám, že se tady dneska nepodívám strachy, pokud jo, samozřejmě, no, co se dá dělat, že jo, ale samozřejmě lidi hoďte určitě like, když to bude prostě klasicky přes 800 lajků, tak to bude úžasný a pojďme se do toho vrhnout. Jdem se do toho vrhnout, tady mám teda nějakou polívku a jinak tady teda koukám, že nic extra není. Jinak, počkej, mi chci říct, že já budu celou dobu pod vodou. No tak to jsem teda celkem, ale vidíš, ne. Počkej, jak se vám odsud jako dostat? To bude hodně zajímavý. Tohle mě velmi zajímá, protože já nevím, jak se dostaneme teda k těm... Počkej, vos to nafukuje, sakra, to jsem zapomněl, že se vlastně nafukuje. Huzio, no to jsem úplně zapomněl. Dobrý, tak jsem teda tady, pohodě, a jdeme teda znova dál. Takže, myslím si, že nejspíš tady bude asi ten exit, no počkej, tady nějaká čestka. Hele, emeraldový legíny, to si rovnou můžu dát na sebe, skvělý. Tady se asi budu muset teda, no tam se nenadechnu. Potřebuji se rychle někde nadechnout, to bude tady. Dobrý. Už jsem si říkal, že doma chcípnu. Skvělý, jak jdeme teda dál? Možná teda tady tímhletím směrem možná něco budeme moci udělat. Schválně. Vypadá to, že i tady teda v tomto místě asi nejspíš ani nebude teda ten hororovej týpek. Teda alespoň já tajně v to doufám. Hele, první. Valve Ačko. Takže Ačko je zaplý. Jasně. My se teda nacházíme tamhle nahoře u toho Ačka. A já musím jít jenom tamhle naproti. Takže když já potom odsud vyplavu, tak půjdu jenom rovně a trošičku doprava. A měli bychom tam teda bejt. Tak doufám, že to teda dopadne dobře, ty kráso. Držte mi palce, jdem se o to vrhnout. Takže tu jenom má takhle hezky, já se proplavujeme zpátky. A stačí jenom trošičku jít doprava a jsme tam. Já možná se taky ještě chvíličku pozastavím, abych se zase nadechnul, že jo? Tak skvělý, a můžeme plout teda rychle dál. Mělo by to být teda někde tady v tomhletom směru. Ježišmarja, oni už se do mě tady bouchaj. To není moc dobrý. Hele, tady by to mělo být někde. Počkej, radši se ještě nadechni. A... počkej, ale jak se tam máš dostat? Tudy? Počkej. Ježiš, no tak, ale plafuš. Tak, tudy? Kámo, fakt, že jo, já musím jít tudy. Ty kráso, no tak to teda potěš pán Bůh. Ne, kámo, jedu špatně. Já tady umřu. Ne, to si dělá srandu. Skvělý, no, tak tady tudy teda evidentně asi ne, takže budu to muset najít asi nějakou jinou cestu. To ještě jako bude skvělý. Tam normálně mi řekni, že to je nějaký labirint. Že vypadá, že jo? Počkej, já tam ale můžu jít ještě jiným vchodem. Takže, jo, tam jsou tři vchody. No tak to je fakt úžasný teda jako no, tak jdem na to no. Hele, tak půjdeme teda teďko tentokrát tím směrem, jo? Pojďme tady nahoru, ano. Tady mi to teda stahuje dolů, no tak se teda necháme, aha. Tak to je skvělý, takže je hezky, umřu, protože já nemůžu nahoru, no. To je fakt úžasný. Počkej. Ne, já jsem ten trident odhodil, já jsem neved... Co se teda nechal teďko zabít, takže jdem tam teda proplavat a půjdeme teda zase tím stejným směrem, jenže nesmím se teda nechat stáhnout, jo, protože to by nebylo dobrý, jenom si musím sebrat teda ten trident, dobrý. Takže to bych měl, takže dostal jsem se dál, jenom musím teda přijít na to kam teda. Tudy? Možná, hele, tady to vypadá jako, jo, našli jsme to, paráda. Proč je tady sakra tohleto, kámo, můžu to otevřít, nemůžu to otevřít, co, zajímavý. Ok, sewer system opened. Takže máme to hotový. Teď mi jenom
sakra řekni, kudy se mám teda dostat zpátky, protože to zase ta trasa teda zpátky, to bude ještě hrozný pain teda jako jo. Pojď sem, no tak běž tam. Když má to teda, tak nesnáším na tom plavání, že prostě jak to máte zabugovaný kámo, to je totálně, no, tak to bude skvělý, ale jestli já ještě umřu tady v tomto potrubí zase, tak jako potěž pán Bůh, dobrý, tudy. Počkej, já musím dolů vlastně, že jo, já musím dolů, běž tam ale, běž, tady se rychle nadechni. Tak, dobrý, jsme tam, skvělý, co je, co by to tady hodilo, že doma mě to chtělo zase zabít, nechápu. No radši jsem se teda plus minus trošku vyhýloval, ale pojďme se teda vrhnout teďko tady tudy, půjdeme teda ven, už je to teda otevřený, takže by to mělo být snad v pohodě. Jo, tady to je otevřený, skvělý, dobře, ale proč je tady ta ryba podělaná? Plus jo, dobrý. Moji to tam právě stáhlo, no, takže jako já se nedivím, jo, v pohodě, ale jdem nahoru, pojď, skvělý, jsme teda tady. Můžeš mi říct, co mám dát tady do tohohle? Asi normálně bych tam měl normálně dát nějaký jako věci, jako nějaký CD a takhle, ale bohužel teda to nemáme. A kam se sakra dostaneme tímhletím směrem? My jsme stále teda v nějakém potrubí, co teda jsem jako pochopil teďko. A jenom mi neříkej, že on se tady teďko za chviličku někde objeví, protože to by bylo hodně špatný. Co? Ne. Kámo, já jsem Selek, co se zase děje? Dobře, kapitola 4. The Warehouse, což ta hudba. Kámo, já mám zase husinu, to je totální. Já mám zase husinu. To není moc dobrý. Dobře, takže Warehouse v překladu je jakože nějaká, já nevím. O, nedritovej sword a shield a diář další. Já nevím, jak to přeložit, nevím, jak přeložit Warehouse. Skladiště prostě, no, prostě skladiště, jednoduše, no, takže pěkný, no, takže máme tady skladiště, tady nechám asi ten prolog, já si vezmu ten pumpkin, tyhle, ta hudba je fakt jako nechutná, to se vám přiznám, to je fakt šílený, main guide, ten dáme taky do háje, já se samozřejmě tady najím a jdeme si přečíst ten diář, na ten jsem strašně moc zvědavej, takže diář číslo, počkej, já tam nechal, dobře, takže číslo 3, jdeme se ho přečíst. In the warehouse there is an elevator that will take you to the attic, the only way to get out. Dobře, takže my tady budeme mít nějaký výtah, který nás může dostat právě do nějakého baráku, který nás může dostat ven. Nicméně, aby jsme ho aktivovali, musíme zaprout a najít nějaký switch v nějakém koridoru. There are chemical converters scattered around. Cože? Prej, že tam budou nějaký chemický konvertery, který jsou všude možně rozmístěný a že když u nich budeme, tak nás to udělá neviditelnými. Právě proto, aby nás třeba nemohli vidět, takže to bude ještě celkem vtipný. No ty diáře, to dám do háje, ale shield si beru a netheritovej sword si na 100% taky beru. Je 8 damage, to dává ale 9 damage ten trident, no takže těžko říct, no. Okej, okay, máme tady další šípy, to určitě beru. Instant health, samozřejmě, jako vždycky, kdyby náhodou jsem teda umřel a potřeboval bych HPčka, nebo ne, že umřel, ale prostě z té to mám jako hromadu, to je jedno. Co se stane tady tohoto? To je ono, to mě udělá jako neviditelným, jo. Aha, OK, tak to je celkem hustý. Mapu si dám do háje, takže jak když k tomu přijdu a dám si tohleto, tak jsem neviditelný. Hustý, OK. Tak pomalu, ale jistě lidi, pojďme to tady teda prohledávat, protože já tady budu muset teda někde najít nějaký teda... Kam to je? Oh, už to jde po mně, to není moc dobrý. Tak pojď, ty zmetku, můžete zabít? Ojej, chytej víc už. Kámo, to ne, to mi nedělej. Jo, proč je to tak silný? A hlavně navíc, když oni jsou hned tady úplně na začátku, hned jako... Jak to, že mě viděj? Když jsem neviditelnej, ne? Počkej, já je tady pozabím, kámo. Já je tady pozabím. Tak asi tady nepozabím. Já jsem chtěl využít toho, že jako oni ke mně nemůžou. Jo, tak to asi budu muset využívat nějak jinak. Ale prostě budu jich flákat, budu je prostě dávat nějak. Musím je pozabíjet. Prostě asi párkrát teďko tady umřu, protože já se nemůžu stejně dostat nikam. Takže prostě ty týpky, prosím, musím je nějak zabít. Jenom doufám, že to není nějak třeba vypnutý, že můžete zabíjet, protože jestli to není vypnutý, tak jsme úplně totálně vždy, já nevím, co pak mám sakra dělat. Tak pojď ty zmetku. No to furt po mně jde, tyjo, to je šílený. Já vím, že bych měl použít asi ten štít, že jo, na 100% bych ho měl používat, ale přitom, když tady máte tyhle ty dva týpky, tak to fakt používat nejde, no. Ale tak to schválně, uděláme se zase neviditelnýma a...
Ono to stejně jde po mně, to si děláš legraci, ne? Tak mám sakra zabít, když to jde instantně po mně hned, jenom když se tady spavnu. Prostě toto nejde porazit. No, mám takový blbej dojem, že to fakt asi zabít nemůžu. Jenže mi teďko řekněte sakra, jak jsou tam ty, odsud mám jako dostat, když prostě oni jsou tady neustále u toho. Já to vidím asi jednoduše. Já hodím, že shift, pravý tlačítko, necháme je odhodit a teď jako zdrhnem. Rychle, rychle, dostan se, dobře, tak ne, no. Já se pomalu a jistě musím odtamtud dostat a jakmile se odsud dostanu, tady z tohohle místa, tak rovnou to prostě půjdu hledat. No má kašulaně a jdeme to rychle tady proskákat, protože evidentně se tomuhle tomu prostě vyhnout vůbec nemůžu. Sakra, jdou po mne, jdou po mně, už kejde neviditelnost. Psé mě viděj, to je pek ničemu, to je pek ničemu, ta chemická věcička. Dobře, další, shield mám novej, můžu si vzít, počkej, on mě nevidí možná, to je divný. OK, pokračujem dál, rychle se dostanu tady za tohleto, dobrý, a teďko, schválně, tady budou další, o cože? No, jako kdybych to neříkal, kámo, jako kdybych to neříkal, musí se rychle přes tohleto dostat, dělej, dělej, kámo, utíkej, utíkej, maghore, dělej. Počkej, já hlavně nemám hunger, tak to jsem si vzpomněl teďko docela dost brzo, tyjo, dělej, no mě tady zabijou, že jo, jak mám se odsud dostat zase, no to je fakt úžasný, tohleto teda se přiznám, ale dobrý, konečně už můžeme jít teda dál, protože už tady teďko na mě doma takhle tady nečekají, takže je to skvělý, díky bohu za to aspoň. A co dál, on jde za mnou, já ho slyším, nebojte se lidi, jo. Teďko jsem invisible, teď jsem šel tady tudy před tím, co si tak pamatuju, a teď půjdu tady tudy, jo, aha. Počkej, tady se můžu taky někam dostat, jo, tady se dostanu hezky za tohleto. A kam se dostaneme dál? Tady on mě vědí, já to vím, že tady je další, jo, čušte na ně, tady jsou další dva, no, jenže jak se mám sakra přes tohleto dostat, to mi řekněte taky. Možná když půjdu tady tudy, tak se dostanu někam, nebo se dostanu zpátky. Myslím si, že se spíš dostanu zpátky, nebo taky nedostanu. Jo, kam teďko, počkej, co to tady mám? Další možnost být neviditelný. A? Výtah je otevřený. Super. Ale kde ten výtah je? To je trošku divný, nepřijde vám? Ten výtah tam není. Počkej, a kde jsou ty, já jsem si říkal, kde jsou ty příšery, hlavně, že jsem, tyjo, ne, ne. Kámo, příště se radši neptej, kde ty příšery jsou, jo? Protože oni potom najednou půjdou za tebou a ty zase chcípneš. Takže pojďme se vrátit zpátky. A ta hudba se mi fakt nelíbí k tomu. Ta hudba se mi fakt tomu nelíbí. Hele, pojď, invisible? Pěkně. Dobrý, se mě viděj. Prostě mě viděj. Já nevím, jak ten invisible vlastně funguje. A tak nevadí. Ono to k ničemu asi moc není. Hele, tady invisible další. Ale. Oh, emeraldový sword! Oh, kámo, běž pryč, tak. Dělej, kámo, já moc nemám hunger, já nemám hunger, dělej. Dělej, běž tam, dělej. A vytkoš na to. Oh, mám to. Padaj dolů, stvůry padaj dolů, lidi je to v pohodě. Počkej, co je? Jo, z toho loaduje, už to si říkal, už to se lekl. Tak jo, jsme teda tady, beru si rychle, počkej, já jsem takhle vylezl nahoru, jo. Kapitola 5, The Attic, počkej, to v tom případě už by mohl být za chviličku možná finále, co? Proč jsem teďko nemám ten shield? To se mi nelíbí, tady budou zase nějaký hororovečky. Kámon, co to je? Lidi, what? Proč tady jsou samý, co to je? Kam jsem se to dostal? Počkej, Codex 9, Netherbrick, Skeleton School, co to je? Co to je za kodex? Dobře, teďko jsem se tady asi evidentně dozvěděl, jak vznikla tady ta stvůra. Jakoby ten týpek, který nás tady celou dobu asi pronásleduje. Tady je Behemoth and Herobrine made a covenant. Takže Behemoth, to je asi nějaká stvůra a Herobrine, to všichni moc dobře známe, vytvořili nějakýho prostě, no, jak to říct, skříněninu prostě, jo. A je tam napsáno, že tady máme nějaký tři druhy. Viktora, Bebala a Behemota. Behemot to bude podle mě ta obří stůra, co nás teďko naháněla tam dole. Viktor podle mě bude ten, který nás naháněl úplně poprvé. A Bebal to vůbec nevím, kdo je. Jako vůbec nevím. Jako přečtěte si to, přeložte si to. Vypadá to fakt zajímavě. Vypadá to fakt zajímavě. Nicméně, co tady teda máme? O, ježma, tady máme zase nějaký čtení lidi. Počkej, to jsou nějaký jak pohádky. I'm the Bebal Behemoth. Jajaj. Goodbye, Victor. I'm Victor, I'm Bebal. Šmaria. Toto vypadá fakt jako děsivě, lidi. Pojďme se do toho vrhnout. Myslím, tady ty dveře nebyly otevřený, lidi. Ty dveře tady nebyly otevřený. To se mi nelíbí. Já ty dveře, ajaj. Vidíte to? Jdem na to. Počkej. Proč já píšu, že Victor? To říkám, to já na něj volám, to je Victor? Tohle se mi nelíbí. Prej, doktor Victor, I know you, já tě znám. Nechápu. You must stab him. Počkejte, že tenhle ten doktor Victor možná udělal tady tu zrůru, co byla nahoře. He's getting stronger every day, jasně. Každý den je silnější a silnější. You must listen to me very carefully before he comes back. Musíš mě poslouchat velmi,
Můžu ti věřit, no? Not for long, protože nemoc dlouho. Listen, poslouchej, no. Tak ale mluv. I've secretly made a poison. Udělal jsem jed. And it's hidden in the room to my right. Jasně, a je skrytej v roomce, který je od něj napravo. Říkal jsi jed? Cože? Prej pokud ho vypije, tak toho bebala odsud odstraní z tohoto světa. WTF? Prej pokud to nevypije. Už má se lekl zase. Nemáme čas, prej to mám asi vypít. To se mi moc nelíbí, že to mám vypít já, nebo to má vypít on. To mu jsem teď moc nerozuměl, nicméně to je hustý, jak tady můžeme takhle skákat nahoře na tom. Jenom mi sakra řekněte, jak se mám sakra dostat někam, protože já nevím vůbec, kudy mám kolečko jít, jako. To se mně moc jako nelíbí, počkej, možná takhle tady pomocí tohohle shiftu, ale jak tam mám přeskočit, to nevím. Jasně, možná asi chápu, takhle. Aha, to by možná dávalo logiku, hele, to by možná dávalo logiku, možná, jasně takhle, ježišmarja, jsem dneme, dobře no. Hele, beru si radši ten sword, okej, okay. Počkej, proč se z něho stal, ne, on se z něho stvořil zase tady ta zruda, co si udělal Viktorovi? Nothing but send him to sleep off, tohle je Bebal, a tam to byl Viktor, moc se to večko nevyznám, prej, už si po, si u... Jsem tu pozdě, prej. To se mi nelíbí. Co se sakra stane? Very soon I will command a great and terrible army with the power to rule them all. Jasně, takže evidentně on bude mít teda již brzo nějakou armádu těch stvůr, co tady po nás neustále celou dobu šli. A co se týče toho jedu, no, přines mi ho. Mně se moc nechce, kámo. Nechce se mi. A já mám taky blbej dojem, že ten Viktor, prej, nevystrašíš mě. Já mám taky dojem, že ten Viktor a Behemoth, nebo Bebal, jsem velmi příjemně překvapen. Tak si myslím, že oni jsou evidentně jedna a ta samá osoba, jenom se prostě v mozku mění, chápem se. So passionate, so young. Prej se mu evidentně líbíme, to se mi moc nelíbí. Prej, si přesně co jsem hledal? Jak jakože co si hledal? Já se nestanu jedna z tvých stvůr dalších. Zapomeň. Let's go to the point. No, ježišma, tohle se mi fakt nelíbí, hele. Kde je ten jed? Tady mám jed, kámo. Take the poison with you. Tady je napsáno. Dobře. Vezmeme si ho teda sebou. I know I won't give it to you. Okay, nedám ti to. This will be more interesting. Ne, on půjde za mnou. Oh. Lidi, musíme odsud utéct. Musíme odsud rychle utéct. Hele, emeraldová helma. To si rychle dáme na sebe místo toho face masku. A jdem. Musíme odsud zdrhnout. Zamklo se to za náma. To vypadá velmi creepy, teda jako co si budem. Okej, okay, co tady máme dál? Ne. Kámo, teď se Selek zase jak sviň. Prej, proč tohle to děláš? No, proč to děláš, kámo? To change the world you must be willing to make great sacrifice. Aby jsi změnil svět, musíš udělat velké, jak to říct, velkou oběť. Your people has shown how greedy and cruel are pretending to prove yourself. Ty kráso, okay, they took everything that Victor loved. Já fakt si myslím, že oni jsou jedná ta samá osoba. Na 100%. Na 100% to jsou jedná ta samá osoba, kámo. Prej byl zrozen ze jak to říct, z nějaký hrůzy a takhle. Ježma, now I will destroy everything you love. Počkej, co? Ty mám nějaký kompas a diář. Proč mám nahoře najednou napsáno, že... Počkej, nějaká ještě ta mapa. Proč mám nahoře najednou zničo nic napsáno gas, jako nějaký plyn. Map by Victor? No, já si moc nemyslím, že to bude podle mapy. Takže my se nacházíme trošku tamhle dole. Prej, nothing here, don't go. Takže podle mě půjdu muset jít tamhle tam, kde je napsáno, že tam, že nemáme chodit. No jasně. OK, tady máme dokonce i kompas, kudy přesně máme jít. A co tady mám ten nový diář? You have only one chance to evade the gas. If you fail, it will be your end. You must be prepared before to... Jasně, tady teda evidentně bude nějaký, jak to říct, plyn, který nás bude chtít zabít. A my si musíme utéct před ním. Máme na to 2 minuty. Abychom mu utekli. It's very important that you introduce the poison into the hopper of the machine. The poison is the only thing that I'm sure. Jasně. Takže právě ten poison máme hodit do nějakého hopru. Aha. Počkej, možná ten poison to je právě tohleto, který máme hodit sem. Ne? Tak ne. Takže to budeme asi muset někam hodit někam jinam. Takže počkej, já si vezmu teda tu mapu. Tu mapu si dáme sem. A abych když tak jako věděl, kam mám přesně jít, jo. Takže to vidím na to, že teď půjdeme dvě cesty rovně a pak doprava a doprava. Tak uvidíme, co tam najdem. OK. Už je tady týpek. Hele, doprava. Ne, tam nemůžu. To si jak srandu, že se mi to zamklo. Nemůžu. Kámo, kudy mám jít? To si jak srandu, jak se to zavírá. Kam ta hudba? Uzi, hoď. To není moc dobrý. Rychle pojď. Zase se to zavřelo. Bože, já už nevím ani kudy jdu. Tady tudy nemůžu. Kudy. Sem ne, kámo. Tady to bude někde, na 100%. Zase se to zavřelo. Dobrý, jdeme. Hele, tady ho máme. Bebala. Dobře, ještě mám minutu. Tady to bude. To je ono. Put the poison into the hopper. Okay. Je to tam. Co se děje?
Bebel Behemoth nahoře má HPčka. Jako zajímavý zvuky teda. Pojďme teda dál. Co se teď bude dít do háje? Proč je teď takováhle fotečka prostě miniaturního villagera? To je, kdyby to bylo jako to dítě. Nějaký jako jeho. Já to věřil, já to věděl. Co se... Počkej, my s ním budeme bojovat. Kde je? Kámo, tak to je hnusný. Oou, já nic nevidím. Oou, jsme v pasti. Ne, všude jsou ty zrůdy. Ty to je jeho armáda. Protože budeme muset zdrhat. Co se děje? Jak to rozpulilo ho, ne? What? Co se děje? What? Proč nám pomohl? Vidíte ho tady? Proč nám pomohl? Čau, kámo. Ona to kouká. Dobře, tak dík, kámo. Měj se. Dík, že jsi mi pomohl. Ale jsou zase zavřený dveře. Můžu jít dolů? Tohle je ta atmosféra, tyjo, u té hororové mapy, to je šílený, tyjo. Exit. Kámo, exit. Prosím, řekni mi, že se dostaneme pryč. Ne. Už jsem zase v pasti. Co se děje? On tam běhá. Oh, co to sakra? To je Viktor. Prej, I'm sorry. Co se omlouváš? Ježíš, tak to je divný. Jo, jsou jeden na ten samej. Jsou fakt jeden na ten samej, to je on. Rychle si vem HPčka, nebo hunger. Připrav se na souboj. Jsou jeden a ten samej. On do toho fláká hlavou. On do toho fláká hlavou. Aby si to otevřel. Co je toto bílý? Ellie? What? VTF? On šel za tím bílým. Jinak všimli jste si toho, že neměl ani jednu ruku? To byl právě to, jak mu to ty ruce useklo. Jak tam byly ty useknutý ruce, tak to bylo ono. Kámo, co se teďko bude dít? On zatím teda odešel. Počkej, vezmu se radši medvídka. On... What? Kámo, teďko, Bebel behind long to purge the world of vice and sin. And he saw corruption everywhere except within himself. Jasně, že viděl i v sobě korupci. Korupci, nebo chápem se. There is a quote that says... Ok, co to říká? No death, no doom, no equation arose... dobře. Jo, od nějakého toho Lovecrafta, jasně. Zajímavý. Takže prostě on v sobě viděl taky prostě nějakou tu temnotu, tak jako na jednu zličenice jako nějak, ne že obětoval, ale nevím, nechal nás prostě utéct, nevím, ale wow, kámo, luxusní hororovka, kdybych uměl asi víc anglicky, tak bys to asi víc užil, ale je to fakt jako super, to bylo fakt skvělý. Rozumě, pokud máte rádi hororovky, zahrajte si tu minihru, tu mapu si zahrajte, to je to fakt mega hustý. Ta hudba v pozadí, fakt parádní. Design Art Levels by Maraver Art, no jasný, jo. Fakt skvělý, velmi jsem si to užil. Jasně, že to bylo inspirováno Lovecraftem a nějakýma dalšíma autorama a podobně, no. Já moc o tomhletom, jakoby, o tomhletom univerzu moc nevím, takže, no, těžko říct, že jo. Než teďko čekám, jestli se náhodou ještě teďko něco nestane. Jestli třeba náhodou, nevím, nebude nějaká ukázka, že by mohla být dvojka, protože to vypadá fakt skvěle tohleto. Bylo by to velmi, velmi skvělý, kdyby byla i dvojka. Poison, kámo. Furt čekám, co se teďko bude dít. Hele, Poison. Minecraft Horror Map. Cože, no, tady už teďko tady nic nebude. Ty hra jsou fakt skvělý, užil jsem si to. Thanks for playing. Lidi, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like a... Wow, Demon Brain Horror Map, to je taky od něj. Oh, tak to bychom si taky možná mohli zahrát. Pokud se vám video líbilo, pokud jo, hoďte like, hoďte tam prostě... Oh, tady vidíte teďko, počkej, kdo co, jaký byly ty role. Toto teda byl ten Viktor, tohle byl Bebel Behemoth. Takže to byl teda jedna ta samá osoba, to už víme, že jo. Tady byl potom teda Viktor, ten bez těch rukou, to byl fakt jako hnusný. Tady on už je teda poničený, dobře. To je hnusný bez těch rukou, kámo. A tohle je demonický, killer puppy, subjekt 10. Experiment subjekt, the spirit of the harvest moon, tam ale nic nejde, protože tam nemůžu, tam něco je napsaný, ale radši tam chodit nebudu, ještě se vylekám. Dobrý lidi, tady to bude fakt všechno, uvidíme se příště, ještě u nějaký další hororový mapy, možná u Demon Braina, nevím, jestli jsem to už nenatáčel, takže se musím na to podívat a my se uvidíme někdy příště. Zatím, čus.